Lidi, vítám vás v dnešním videu, je to Šipky, teďka mi děl už tady hraje. My děl budeme si střídat, jo? Yes. Trefil to do dvojky, má jenom dvojku, to je jedno. Au. Mě děl natáče, jo? Ne. Yeah. Tady já. Tam se trefím. To se zvolá, Šipka. To... 14! Počkej, nechci tam. Vidíte, jsem trefila 14. Smidě. Smidě trefil 7. Nějaké šťastné číslo. Tady. Oh. Deset. Můžeme potvrdit, desítka. Teďka každý poslední hod. Pojď mi, já musíš hodit 50. Já to nedá. Ne, vůbec. Takže mi jde prd. Natáčej. Já můžem. Nebudeme hrát. Tak v příštím videu, lidi, a uvidíme se a čus.